Uklidíme Česko je perfektní akce, která se v rámci celé republiky snaží zbavit přírody zbytečných odpadků. Jedna z obcí na Hlučínsku, která se do této aktivity zapojila, je také obec Hať. No, my už třetím rokem jsme se takhle domluvili, že vždycky jeden jarní den jdeme společně uklízet. A teda teďka už je to třetí ročník, kdy jsme se snažili to trošku ještě udělat takový větší marketing tomu, aby přišlo víc lidí. Místní dobrovolníci se vydali do ulic obce již po třetí. Tato událost navázala na aktivitu žáků základních škol, kteří se pustili do úklidu centra obce. Projdeme celou obec, nebo spíš vytipované místa, kde vlastně víme, že je ten nepořádek. Máme jednu, dvě trasy, které půjdeme. Desítka dobrovolníků se tak zaměřila hlavně na okolí, které je nejvíce znečištěné, zvláště příkopy a okolí cest. Já bych chtěl tady všem občanům, mladým lidem, kteří se dnes tady sešli u příležitosti Uklidíme Česko, poděkovat, i když je jich tady málo. Doufal jsem, že ta účast občanů bude o něco vyšší. Je to asi ve stejném počtu, jak to bylo loni. Takže jsme se snažili na obecních stránkách to trošičku zpropagovat, ale výsledek se asi nedostavil. Děkuji všem, co přišli, co nám pomůžou s tím a snad toho uděláme co nejvíc dneska. Z Hati Markéta Plačková.